Tak já vás zdravím u dalšího tutoriálu pro After Effects. Dneska si ukážeme, jak udělat tady takovýhle efekt, kdy nám vlastně video hraje na jakýsi zdi a ještě je k tomu takhle ořezaný a vlastně je v něm prolnutá i ta textura. Nechal jsem se vlastně inspirovat ve filmu Rally smrti 2, kdy tam bylo něco podobného, měli to si teda trošku líp udělaný, ale já jsem si to chtěl zkusit udělat, jestli to dokážu, je to docela rychlý, krátký, takže se do toho pustíme, vytvoříme si novou kompozici, jediný co k tomu potřebujete, k tomu tak je nějaká textura a nějaký video, takže já mám tady tuhle texturu, tu si obrátím o 90 stupňů, pardon, abych měl ty horizontální pruhy takhle. Trošku si snížím a roztáhnu. Dám si na ně efekt curves, trošku si pohraju, aby byla trošku víc takhle tmavší. A dám si vlastně nad ní, teď se mi tady trošku schoval panel projektový, takže takhle a dám si nad ní vlastně to video na tu texturu, tam jasně začíná, já ho oříznu mírně. Takže tak, posunu si to na začátek a trošku si to video zmenším. No, si to může nechat i v plný dílce, to je jedno, záleží, jaký chcete udělat výřez, jak to video chcete mít velký. A teď si vezmete tady ten pen tool, nástroj a takhle si tady uděláte takovej výřez. Pokud to chcete ještě ten tvar změnit vždycky, tak si najde na výběr a takhle si to můžete klidně změnit všechno, jo. Takže a co teď, je to takový ostrý, takže si najdeme do té masky, v tom videu si najdeme tu masku a rozklikneme si mask feather, roztáhneme, ale aby nebyl vidět ten okraj, vidíte, že se mě objevuje ten okraj, takže to asi nějak takhle. A co můžete udělat, tak buď pokud se vám to líbí takhle, tak to nechejte, pokud to chcete mít trošku, aby to bylo takový drsnější, tak stejlíte transformu na screen. Jo, a vlastně ta textura se mi promítá i do toho videa. Můžete tady různě prostě hrát prostě takhle s barvama, jo. Tak, takže mi v tom běží ta textura. Teď si udělám vlastně nějaký pohyb kamerou, takže si aplikuju kameru. Nejdřív si musím samozřejmě vrstvit render 3D. Trošku si to přiblížím, takhle natočím tu kameru, tady vlastně povolím u té kamery klíčování snímku u těchto dvou parametrů, posunu kousek dopředu a trošku přiblížím a udělám tady takovýhle pohyb. Pěkně si to vycentruju, ten obraz, aby byl na středu. Jo. Klíčový snímky dám dozad, trochu kousek dál, aby ten pohyb byl pomalejší. Jo, takže tohle by bylo asi všechno. Můžeme si to přehrát, jak to vypadá klidně. Jo, takže
prostě takhle to prostě bude vypadat. Pohraďte si s tím, jak chcete. Tohle je jenom taková ukázka, takový náznak. A já se s vámi pro dnešek loučím.